vašich aktivitách se to hodně povídá. Zároveň se neví vůbec nic. Praha je moje teritorium. Jestli tady někdo bude klást podmínky, tak jsem to já. Já platím, vy dodáváte služby. Který myslíte, že je moje? Všechny. O kolik jsem bohatší? O 260 milionů. To jde? Za jedno odpoledne? Chcete Čepro? A nabízím za něj 60 mega. Všechno má koupený. A potírání korupce státního aparátu je běh na dlouhou trať. Všechno a všechny. Teď nám bude zobat ruky. Koho to chceš namazat? 500 milionů. Smrde, ty si myslíš, že mě přechčíješ? Tohle je seznam všech, co to musí odníst. Pobereš pocitě 280 mega. Ptáš se proč? Říkám tomu akce celník. A je to největší šmeč, který jsem v životě vymyslel. Ovládnout trh s povolným hmotom a to je velký software. Sedni se! Policie, ruce nahoru. Tenhle barák jsem koupil, protože to byla výhodná koupě. Nikdo ho nechtěl, kvůli protivnej sousedům, tak jsem koupili sousedy. Nový český film. Na zem, hned na zem! Teď si vůl. Tati. No, dobrý. Na motivy knihy Jaroslava Kmenty, Padrino Krejčíř. Věřím v sílu demokracie, soud ani nemohl rozhodnout jinak. O podvodu za několik miliard. Gangster K. V kinech od 10. září.